všichni víme, jak je to nesmírně těžké, jak to bude proměnlivé a zrázné díky podmínkám. Tak, tady máme Libora Svobodu a Ivo Studeného. Zdravím Libora, je to jeho premiérový start. A minimálně Libor Svoboda, to jste první rally. Moc Honda Civic VTI se nepředstavil samozřejmě. Už tady zůstali určitě jenom fanoušci z Ispání, kteří poznávají všechny vozy. Tak a úplný závěr nám obstará. Thank you.
Honda Civic VTI. S Tomášem Průškem Dacia Logan. A obdaření budou poháry, na vítězství je 10.